Dobrý den přátelé, protože úterý po šesté podvečerní, tak s reproduktorů vašich zařízení, která jsou schopná přijímat signál svobodného rádia, jste slyšeli znělku studia Kalich a zcela jistě víte, že je tu pořad, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A věruje toho hodně, co se do něj nevešlo, takže ta hodina, co je před námi, jako obvykle zcela jistě stačit nebude. Inu nezdržujme se a jdeme rovnou na věc. Jako vždy, když je připraven komentář nebo úvaha Jana Campbella zařazuji jej na začátek. Tak je tomu i dnes. Tak tedy Jan Campbell, nejen chlebem budeš živ. Název příspěvku jsem vytvořil z výroku ve dvou verších, který pochází z Nového zákona, Evangelia Matouše, epizody ve čtvrté kapitole, kdy je Ježíš pokoušen na poušti. Celý výrok zní. On však odpověděl. Je psáno, nejen chlebem živ jest člověk, nýbež i každým slovem, jež vychází z božích úst. Zjednodušeně formulovaný význam znamená, že člověk kromě jídla, tedy potravy, potřebuje i potravu duchovní. Takovou potravu nabídne připravovaná výstava v Karlíně, ve výstavní síni moderní budovy Rustonka, budova R3, na téma Hedvábí a Hedvábná stezka. Legenda o Hedvábí Existuje několik legend o Hedvábí, jedna z nich vypráví o císařovně Lejzu, manželce slavného žlutého císaře, která se jednoho dne rozhodla pít čaj v zahradě. Stalo se tak před cirka třemi tisíci lety. Když zvedla šálek, aby se napila ve stínu moruše, spadl jí do něho malý předmět. Z pohybujících se větví moruše jí spadl do čaje tvrdý, podlouhlý a pastelově bílý motýlí kokon. Když s klidem vytahovala kousky z čaje, všimla si, že jsou zvláště měkké. Kokon byl zamotaný v jakémsi vláknu, které do sebe rychle vsakovalo její čaj, a byl čím dál více měkčí a měkčí. Lejzu rozvinula vlákno v přibližné délce 600 metrů po celé zahradě. To ji tak zaujalo, že se rozhodla sebrat ze stromu další kokony, rozmotat je a utkat z nich látku. Tak prý vznikla na dotek chladivá měkká lesklá tkanina, dnes známá pod názvem hedvábí. Druhá legenda se podobá té první. Jistý Huang Ti požádal svou ženu, aby zjistila, kdo škodí jeho morušovníkům. Manželka objevila bílé housenky, které vytvářely lesklé zámotky. Jeden zámotek manželka náhodou upustila do horké vody a zjistila, že z něj může vytáhnout jemné vlákno a navinout ho na cívku. Podle legendy tak objevila technologii výroby hedvábí, která zůstala po více než 2000 následujících let čínským tajemstvím. Hedvábí bylo velmi cenným obchodním artiklem, bylo z Číny dováženo až do Perzie či Říma, kde bylo s oblibou používáno. Výrobní monopol na hedvábí si Čína udržela až do 6. století našeho letopočtu. Pokus o vývoz technologie se trestal smrtí. Technologie se podle pověsti rozšířila díky dvěma mnichům, kterým se podařilo dopravit pár bource Morušového do Evropy. Od 7. století se hedvábnictví rozvíjelo hlavně v Byzanci. Díky obchodu s Araby se hedvábí rozšířilo i na jich. Definitivně se rozvinula jeho výroba během křížových výprav, kdy křižáci za pomoci Benáčanů po vyplenění Konstantinopole přivezli sebou i chov bowerce. Díky benáčanům se hedvábí rozšířilo po celé jižní Evropě. Na severu, například Polsko, se potýkalo s problémy kvůli nedostatku přirozené potravy motýla Moruše Bílé. Během prvního tisíciletí po objevu bylo hedvábí vyráběno pro císaře a jeho blízké příbuzné nebo jako dar hodnostářům. Jak výroba hedvábí zkvétala, mohly hedvábí vlastnit i ostatní společenské třídy. Přitom specifické barvy, doplňky a motivy byly výhradně pro určitou společenskou vrstvu nebo pozici a vojenské hodnosti. Žlutá barva byla určena pouze pro císaře. Hedvábí dnes. Pro milovníky dat uvádím, že v roce 2014 se celosvětově sklidilo 589 162 tun kokonů, ze kterých bylo odmotáno 168 333 tun surového hedvábí. 82 Čína, 16 Indie. A v roce 2015 byla zaznamenána celková výroba. 202 000 tun surového hedvábí. České tkalcovny vyrobily v roce 1989 cirka 130 000 metrů čtvereční hedvábných tkanin a spotřebovaly cirka 3 000 světové produkce přírodního hedvábí. Novější údaj bohužel není zveřejňován. Proč nevím? Za to vím, že v Praze, hlavním kulturním městě České republiky, se nehledě na velmi horké počasí realizuje a současně připravuje celá řada kulturně vzdělávacích a zábavných akcí pod širým nebem, v parcích, historických zahradách a v uměleckých síních a na divadelních scénách. Tímto způsobem se i hlavní město stává příjemným místem pro strávení části léta. Za necelé dva týdny zcela jistě obohatí a zpříjemní Prahu východní vánek, který má všechny atributy hedvábí chladivá, měkká a lesklá tkanina. To není ale všechno. Hedvábí se nepoužívá jen na oděvy, ale má i mnohé další využití například v písmu prvním luxusním papíru na světě písmo malířství výrobě speciální šicí nitě a skané přízně na ruční pletení. Využívá se při výrobě kravat, dámských šatovek, halenek, košilí a deštníků, ale i technických textilií, které se používají při výrobě izolace, padáků, dříve i pásek do psacích strojů. V neposlední řadě i pro výrobu těti v doluků a rybářských vlastců v době dynastie Han, 206 let před naším letopočtem až 220 našeho letopočtu, se hedvábí dokonce používalo jako jedno z platidel. V tomto kontextu doporučuji seznámit se alespoň s jedním představením rukávy dynastie Han. Čínský vynález, široké využití a výroba ve velkém spolu s obchodními schopnostmi Číňanů Otevřelo první rozsáhlou obchodní výměnu mezi Východem a Západem v dějinách světa, známou jako Hedvábná stezka. Pokud se nemýlím, obchodní cestu známou jako Hedvábná stezka, tak pojmenovali Evropané. Výstavu Hedvábí a Hedvábná stezka společně pořádají Velvyslanectví Čínské lidové republiky v České republice a Čínské národní muzeum Hedvábí. Čínské národní muzeum Hedvábí se na tuto výstavu pečlivě připravilo. Kromě jiného nabídne doprovod ve formě odborného, přesto ale srozumitelného výkladu a rozdělilo výstavu na tři tematické jednotky. Za prvé hedvábná technologie, za druhé hedvábné umění a za třetí hedvábná stezka. Jinými slovy, Výstava, která bude volně, tedy bezplatně přístupná veřejnosti od 20. do 26. srpna 2022, je obsahově bohatá a představí různorodé a nevšední exponáty, zcela určitě zaujme a uspokojí různé zájmy široké veřejnosti a návštěvníků hlavního města Prahy. Aby tomu tak bylo, Stačí navštívit mezi 10. a 17. hodinou výstavní síň Pás a Stezka v moderní budově Rustonka v Karlíně, Sokolovská 695-115B, budova R3, Karlín, v Praze 8. Stanice metra B Invalidovna blízko hotelu Olympic a uvědomit si, že hedvábí je dnes mezinárodní komoditou a symbolem staré čínské tradice. Jejíž kořeny jsou spojeny s šálkem odpoledního čaje a nejen chlebem živ je člověk. Aktivist Post uveřejnil a CZ24 News otiskl českou verzi článku Michaela Snydera deset slibných příznaků, že zákeřný metrik z vylhaného světa vytvořený elitami ovládáním mysli se začíná hroutit. Dnes jsme svědky začátku jakéhosi masového probouzení se v celém západním světě. Poléta píšu o extrémně složitých systémech, které bývají naveženy tak, aby jednak utvářely, ale zcela hlavně kontrolovali to, co si myslíme. Dnes je naprostá většina mediálních zpráv a mainstreamové zábavy, kterou většina z nás konzumuje, řízena jen velmi malou hrstkou, za to však nesmírně mocných korporací. A samozřejmě tyto korporace jsou nakonec vlastněny a kontrolovány současnou elitou našeho světa. Elita tak skutečně byla do značné míry schopna určit, na co se zaměříme, co si myslíme o současných událostech a jak se všeobecně cítíme ve světě kolem nás. Po tak dlouhou dobu by většina populace brala jakékoliv vyprávění, které jim jejich korporátní vláci jako evangelium pravdy. Až mě to vždy velmi frustrovalo. Naštěstí však okolo nás existují náznaky, že časy se skutečně mění. Aby mohla jakákoliv společnost efektivně fungovat, tak v ní ale musí také panovat vysoká míra důvěry. Bohužel pro elity, tak my jim už prostě nevěříme. Důvěra v naše politiky klesla na své historické minimum. Důvěra v média klesla na své historické minimum. Důvěra v naše korporace klesla na historické minimum. Důvěra v náš zdravotní systém klesla na historické minimum. Důvěra v náš vzdělávací systém klesla na historické minimum. Důvěra v technologický průmysl klesla na historické minimum. A to se už vůbec nebavíme o všech těch vražedných svinstvech, které nám pořád házejí lopatou na hlavu. A to je právě ta opravdu, ale opravdu velmi dobrá věc. Je morálně špatné, aby se snažili ovládat to, co si myslíme. Je proto naprosto nezbytné, abychom se všichni naučili hlavně myslet sami za sebe, protože to je jen jediný možný způsob, jak budeme někdy skutečně svobodní. Píšu o tom už celé dlouhé roky, ale teprve řada už poměrně nedávných trendů mi dává jakousi naději, že se lidé začínají masověji probouzet. Naznačím vám deset slibných příznaků, že zákeřná matrice ovládání naší mysli, kterou elita vytvořila, se skutečně začíná hroutit. Za prvé, podle nedávného průzkumu Galup, má v USA dnes pouze 16 dospělých velkou nebo docela velkou důvěru v mainstreamové a tištěné noviny, a dokonce pouze 11 dospělých v USA má velkou nebo dokonce velkou důvěru ve zprávy v televizi. Za druhé, všude na internetu vidíme jeden článek za druhým vystupujících proti politice Světového ekonomického fóra. To je další neuvěřitelně nadějné znamení. Za třetí, v Nizozemsku byl spuštěn nový vládní plán na snížení používání dusíkatých hnojiv a snížení stavu hospodářských zvířat, a to až tak drasticky, že by to mnoho farem dovedlo k ukončení jejich podnikání. Tento plán je tak hluboce zlý, ale ty masivní protesty farmářů, které se v důsledku toho vyvolaly, jsou opravdu potěšující. Za čtvrté, po jeho začení bylo jednomu jistému Britovi řečeno toto. Někomu způsobil úzkost váš příspěvek na sociálních sítích. A proto jste začen. Dobrou zprávou však je, že na sociálních sítích okamžitě došlo k tak obrovskému odporu, že video s jeho začením bylo zhlédnuto již více než dvou milionkrát. Za páté, jak se stále více lidí na západním pobřeží v dnešní době probouzí, tak se exodus ze státu Kalifornie rychle stává tlačenicí. Za šesté, navzory všem výkyvům Bidenovy administrativy, tak 660% američanů říká, že věří, že jsme buď v recesi nebo v depresi. Za sedmé, celkové hodnocení schválených kroků a politiky Joea Bidena kleslo také na naprosté historické minimum 630%. Za osmé, Ekonomický rating Joe Bidena klesl na své historické minimum 30%. Za deváté, nedávný průzkum CNN zjistil, že neuvěřitelných až 75% prodemokraticky a demokraticky orientovaných voličů ve skutečnosti chce, aby jejich strana ve volbách v roce 2024 nominovala někoho jiného než Bidena. A za desáté, podle nedávného průzkumu P. Fresher's je pouze 24 dospělých v USA spokojeno se současným stavem v země. Téměř všichni vidíme, že naše společnost je na špatné cestě a to je první krok k návratu na správnou cestu. Jak čas běží, věřím, že se nás probudí stále více. A nakonec věřím, že současný světový řád, který se západní elita tolik snažila nastolit, padne. Tento proces bude neuvěřitelně chaotický, ale každý výsledek bude stát za to. Než tento článek ukončím, je tu ještě jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit. Podle vědců jsme právě zažili nejkratší den, jaký byl kdy zaznamenán. Planeta Země překonala nejkratší den v historii. 29. června 2022 planeta dokončila celou svou rotaci za pouhých 1,59 milisekundy, tedy o něco více než jednu tisícinu sekundy, což je méně času, než obvykle trvá 24-hodinová rotace. V poslední době se země pohybuje rychleji. Od 60. let 20. století byl rok 2020 nejkratším měsícem v historii planety. 19. července téhož roku o 1,47 milisekundy kratší než typický 24-hodinový den, Věci zaznamenali dosud nejkračší den. Zkracují se dny? Často lidem říkám, že mám pocit, že dny plynou rychleji než kdy jindy, ale myslel jsem si, že je to jen moje představa. Bylo mi řečeno, že tím, jak stárneme, tak se může zdát, že čas utíká rychleji a rok 2022 se bez pochyby zdá jako ten dosud asi vůbec nejrychlejší rok. Ani se nechce věřit, že už je začátek srpna. Rok 2023 tak přijde dříve, než se nadějeme, a já věřím, že právě rok 2023 bude tím rokem, který vše změní. Vím, že okolo nás je spousta špatných věcí a také se hodně mých článků na tyto špatné věci spíš zaměřuje. Ale pravdou je to, že se také děje spousta dobrých věcí ve skutečnosti, ale zkrátka neexistuje žádná jiná doba v celé lidské historii, kterou bych žil raději než právě teď. Právě v nejtemnějších časech jsou totiž potřeba ti největší hrdinové, a roky dopředu nám poskytnou spoustu příležitostí stát se právě takovým hrdinou, jakým jsme vždy měli být. A teď česká věc. Přelomový akt v Německu. Psychicky narušený muslim, který pobodal ve vlaku náhodné pasažéry, prohlášen justicí za islámského teroristu. Co tak najednou? K přelomovému aktu došlo v Německu v případě útoku muslimského uprchlíka, který loni na podzim pobodal ve vlaku mezi Regensburgem a Norimberkem čtyři náhodné spolucestující – Poté byl ostatními cestujícími spacifikován. Všichni pobodaní pasažéři utrpěli těžká zranění a dva byli v ohrožení života. Pachatel přišel do Německa v roce 2015. Byl původně justicí prohlášen za duševně nemocného a místo dovězení šel na psychiatrii. To je v Německu obvyklá cesta, jak zaručit muslimským teroristům rychlé znovu propuštění na svobodu. Oficiálně byl uprchlík prohlášen za syrského válečného uprchlíka, kterého traumatizoval válečný konflikt. Na případ se pomalu začal zapomínat, jak bývá v islamizovaném Německu zvykem, jenže pak došlo k záhadné proměně. Najednou byl uprchlík prohlášen za zcela zdravého a obviněn z islámského terorismu. Také došlo k vyjasnění jeho národnosti, prý se jedná o palestince, který chtěl přispět ke světovému džihádu a způsobit nevěřícím co největší škodu a utrpení. Proč najednou došlo k téhle změně? Je to kvůli jeho palestinské národnosti a údajnému antisemitismu? Proč to u Palestince vadí a u muslima ze Somálska, který pobodal tři ženy, ne? Má snad německá justice pro agresivní muslimské uprchlíky dvoje pravidla? Když vidím, co jsou někteří politici schopni udělat, aby zcela cíleně řidičů motorových vozidel znepříjemnili život, tak se nedivím, že nevraživost mezi nimi a cyklisty narůstá mnohdy do obludných rozměrů, už jen proto, že ti kolečkáři jsou jednoznačně preferováni. Tak se podívejme, co nám na svém webu na toto téma napsal sám Defense. Cykloprávo v praxi Máme za sebou několik měsíců platnosti cyklistického účelového zákona, nařizujícího řidičům dodržovat od cyklistů boční odstup 1,5 metru a tak se podíváme, jak si tento pseudoprávní akt vede na dopravně správně trestní rovině. Předpokladem k tomu, že tento článek dočtete ve zdraví do konce je – že se necítíte vázáni nespravedlivými či nesplnitelnými právními normami, které byly přijaty z politických důvodů proto, aby jaksi oklikou zajišťovali preferenci jedněch účastníků silničního provozu nad jinými a naopak těm jiným byly na schvál ke škodolibé úchylné radosti těch druhých. Dalším předpokladem ke čtení článku je, že nevěříte na takové věci, jako že cyklista je nejohroženější účastník silničního provozu, nebo pokuty se mají platit, protože je to férové a chlapské. Já sám ignoruji toto zákonodárné ustanovení od samého počátku, kdy vstoupilo v platnost. Pokládám ho za nespravedlivé, v rozporu jak se smyslem a účelem. Zákona o provozu o pozemních komunikacích a v rozporu s jeho jednotlivými ustanoveními například paragrafem 4 písmeno A tého zákona, což je dostatek důvodů k tomu, abych se jim neřídil. Na věcné rovině ho pokládám za nebezpečné a kontraproduktivní. K jakým situacím toto ustanovení vede v praxi, si můžete udělat představu z následujícího videa, který jsem nedávno zaznamenal a na kterém vidíme řidiče, který náhle zabrzdil z rychlosti 90 na rychlost chůze, ačkoliv býval mohl cyklistu bezpečně předjet. O jeho důvode chovat se takto nepředvídatelně a nebezpečně můžeme jen spekulovat, každopádně si lze snadno představit, že se rozhodl za každou cenu dodržet právní normu, která zabezpečuje pofidelní bezpečí cyklistům výměnou za zjevné nebezpečí pro všechny ostatní. K nehodě v tomto případě nedošlo proto, že jsem podle nějakých předchozích náznaků seznal, že řidič přede mnou je idiot a je třeba se od něj držet co nejdál. Také chcete být vyníkem nehody, někoho nebo sebe zabít či zranit a způsobit hmotnou škodu proto, že se poslanec neúspěšné nyníž neparlamentní strany a právník věnovali lobingu za cyklistické aktivisty. Kromě toho se to pro mě stalo osobním. Mám dosud živé paměti původní znění zákona, kde za předjíždění cyklisty s odstupem menším než stanoveným podezřelému řidiči motorového vozidla hrozila ztráta řidičského průkazu a pokuta v řádu desítek tisíc. Text novely zákona poslanci Dolínkovi připravil právník Tomáš Kindl, nezaměňovat s plzeňským Milanem Kindlem, se kterým však má mnoho společného. A měl jsem skutečně ohromný problém získat k této dvojici respekt. Nelze se domnívat, že právní Kindle ani zákonodárce dolínek o zcela nepřiměřené tvrdosti zákona nevěděli. Naopak, poměrně dlouhou dobu na ní setrvávali, protože si mysleli, že to projde legislativním procesem bez povšimnutí a vznikne perfektní byč na tu nenáviděnou pakáž v autech. Naštěstí jim to neprošlo. Také díky vám. I hned poté, co pracně prolobovaný a horko těžko prohlasovaný cyklistický legislativní zprasek nabil právní moci a cykloaktivisté se začali odávat jejich skupinové samohaně na diskuzních fórech, jak zase těm řidičům zatopili, posunuli jsme linii obrany a začali jsme se spolupracovníky aktivně vyhledávat případy, kdy byl někdo popotahován za nedodržení bočního odstupu od cyklisty. Ukázalo se přitom, že v těchto případech je opravdové minimum. Za půl roku k nám doputovali čtyři. Tři z toho jsou již uspokojivě uzavřeny. Na cyklistickou zákonoprazbu dobře funguje to, co funguje dobře i jinde, totiž procesní pasivita, nespolupráce se všemi možnými policiemi a neposkytování důkazů proti sobě a osobám blízkým. Zajímavé je, že všechny tři případy byly projednávány na základě udání, které různým orgánům poslali iniciativní udavači cyklisté. V jednom případě udavač, podle tvrzení policie, dodal policii video, ve dvou případech si udavači s pompičkami nejspíš vystačili s pouhým tvrzením. Bez ohledu na důkazní prostředky se udavači obraceli s jejich podáními na policii České republiky. To, že se policie udáními začala zabývat a neodložila je, nasvědčuje tomu, že podání nebyla tak docela dementní a obsahovala vše, co taková podání obsahovat mají. Pravděpodobně někdo uveřejnil na nějakém fóru pro práskače nějaký dostatečně polopatický návod. Reakce policie byla ve všech případech stejná a předvídatelná. Tedy začali se domáhat totožnosti řidiče jelikož udavači vzorně a disciplinovaně dodali registrační značku vozidla a samozřejmě místo a datum spáchání domělého přestupku, zjistil policejní orgán provozovatele vozidla podle registru a oslovil ho s žádostí o podání vysvětlení, jehož předmětem byla totožnost řidiče v daném místě a čase. V jednom případě byl provozovatel předvolán osobně na pendrekárnu, v jednom se fízl domáhal podání vysvětlení písemně a k jednomu pokusu o získání vysvětlení se ještě vrátím. V pevním případě provozovatel policejnímu orgánu písemně sdělil, že od něj žádné vysvětlení neobdrží, jelikož mu ho odmítá poskytnout. Dostavit se na pendrikárnu odmítl. V druhém případě byl policejní orgán poučen, že předvolání k podání vysvětlení nemá zákonné náležitosti. Zejména v něm není uvedeno, kdy a kam se má předvolaný dostavit, nebo nic jako písemné podání vysvětlení v právním řádu České republiky není obsaženo. Pokud na něm policejní orgán trvá, bude se muset nejprve obrátit na poslaneckou sněmovnu parlamentu České republiky. Současně bylo policejnímu orgánu sděleno, že si od toho ani pak nemá moc slibovat. Tím aktivita policejního orgánu ustala a i kdyby se opět probudila, a provozovatele předvolal, ten mu stejně jako v předchozím případě podání vysvětlení odepře. Třetí případ byl nejzajímavější, jaký si zaostalý severomoravský policejní orgán oslovil provozovatele, kterým byla právnická osoba, s žádostí o součinnost při zjištění totožnosti pachatele přestupku. Jednalo se vlastně o zamaskovanou žádost o podání vysvětlení, která byla formulována spíše stylem tak kurva kucí pomoste klukům s tím pachatelem. Proč orgán volil tuto cestu, mi není známo. Nabízí se hned několik možných důvodů. Po krátké úvaze bylo policejnímu orgánu sděleno, že jeho žádost zástupce provozovatele vozidla interpretuje jako žádost o podání vysvětlení, a podání vysvětlení k osobě řidiče je a zůstane tímto policejnímu orgánu odepřeno s tím, že jistě disponuje dostatkem jiných prostředků, jak totožnost řidiče zjistit. V žádném z popsaných případů nečinili policejní orgány další úkony a nedošlo k předání věci správnímu orgánu. Pokládám je tedy za úspěšně ukončené. Nemohl jsem se přitom zbavit dojmu, že na straně policie nebyla velká vůle takové věci vůbec řešit, a policisté byli nakonec rádi, že je podezřelý vyfakoval protože se tím pak okamžitě mohli přestat zaobírat. To se nedá říci o případu čtvrtém, který se od ostatních odlišoval v tom, že strážníci údajně viděli řidiče, jak objíždí cyklistu nesprávným způsobem. Po nějaké době zhruba kilometr od místa, kde k tomu mělo dojít, jej zastavili a stotožnili. Ten se zcela správně odmítl k věci jakkoliv vyjadřovat s tím, že pokud mají strážníci nějaké poznatky, že byl spáchán přestupek, nechtě předají místně příslušnému správnímu orgánu. Tuto větu celkem třikrát zopakoval, než to ti šimpanzi pochopili. Strážníci naproti tomu navrhovali, že to vyřešíme na místě za dvě stovky, neboť oni také vědí, jaká to je pitomost, a že řidič jistě ví, že předjížděl cyklistu velmi natěsno. Mezi řečím také ujelo, že je vedení města nutí se na tyto přestupky, teď na jaře, stal se koncem května, zaměřovat. Nicméně k dohodě nedošlo, peníze neopustily peněženku a čárka nebyla připsána. Správní orgán je zatím pasivní, asi zbírá síly, protože řízení pro něj bude velmi náročné zahrnující výslech obou strážníků zaměřený na to, jak určili, že vzdálenost mezi vozidlem a cyklistou byla skutečně menší než 1,5 metru, Zajímavá bude též otázka zavinění, které bude muset správní orgán vhodnými prostředky dokázat, případně se přitom může odvolat na policejní expertízu za pomoci van a bas s pivem. V případě, že řidič nebude v řízení úspěšný, hrozí mu pokuta nejvýše 1500 korun a náhrada nákladu řízení podle platné vyhlášky, ale nemyslím, že by se správní orgán dostal důkazně a procesně do takové pozice, aby z něj vypadlo pravomocné rozhodnutí. Již postarší FSM návod na webu roadfans.com tedy není třeba ani v nejmenším měnit. Všechny skutečnosti v něm obsažené nadále platí a jako tradičně musím vyjádřit poděkování všem, kteří mi s ním tehdy pomohli, protože se ukázalo, že jsme měli pravdu. Už zase. Pracně prolobovaný zákonný zmetek. Nějak se mi nechce jmenovat eh, otitulování dolínka a právníka Kindla je prasopes, který neštěká, nechrochtá ani nekouše. Cyklistům udělalo radost, že udělali řidičům na schvál, někteří si dopřáli kousek radosti v jejich životě plném neúspěchu a frustrace, jiní dosáhli uspokojení, že se jim podařilo vnutit jiným svoji vůli a přihodit polínko do ohně planoucího konfliktu cyklistické arogance se zbytkem společnosti, nicméně žádný nedosáhl toho, že by jeho jízda byla bezpečnější, protože pro cyklisty jsou největší riziko cyklisté. Rozporuplné fungování zmíněného ustanovení plyne z velké části z toho, že tato legislativní skurvenina dokonale se zajídá nejen řidičům, ale také policistům, správním úředníkům a nečekaně také ministerstvu dopravy. Akceptace tohoto artefaktu cyklopráva ve společnosti je bídná a iniciátorům zákonného zprasku je třeba poděkovat za to, že se ozvaly organizace i jednotlivci, kterým by pozvolné kurvení zákonů zájmovými skupinami jinak bylo hostejné. Združení vlastníků obecních a soukromých lesů České republiky chtělo pumpičkářům zakázat ježdění po lesních stezkách. Nevím, zda to někde bylo dokonáno, ale k rozpoutání diskuze to stačilo. Hospodářská komora vyhlásila novelu nejabsurdnějším zákonem roku – podle komory jde o nevyvážená, doslova vymahatelná a z logiky věci jen obtížně odůvodnitelná ustanovení. Proti zákonu se vymezili i jednotlivci, od kterých to nikdo nečekal, jako například představitel obskurní organizace Vize 0, Roman Budský, který v celku výstižně konstatoval, že zákon se nediskutoval se širokou veřejností, a jen se vykopal hluboký příkop mezi motorizovanou a nemotorizovanou společností. Legislativní iniciativa Dolínka a právníka Kindla měla dokonce za následek unikátní a jen zřídka pozorovaný jev, kdy centrální orgán stanul na straně řidičů. Začalo to v lednu 2022 zcela nenápadnou a většině motoristické veřejnosti dosud neznámou změnou ministerské vyhlášky číslo 274 lomeno 215 sbírky, která, jak známo, stanovuje provedení a význam dopravních značek. Novelou číslo 84 lomeno 216 sbírky byl změněn význam vodorovné plné značky Jednoduchá plná čára, tak, že je dovoleno ji přejíždět při předjíždění cyklisty. Představa pumpičkářů, jak se batolí uprostřed jízdního pruhu a za nimi dlouhé kilometry podle jejich pravidel jede štrudl vozidel, protože plná čára vzala za své. Nejnověji se proti zmecké cyklolegislativě vymezil minister Kupka argumentuje přitom sporným efektem zákona a malou srozumitelností zákona pro nejširší veřejnost. To je u pana ministra sice chválihodné a racionálně za to má pravdu, ale to by se týkalo jen zákonů, které plní funkci zákona. Cyklistický zákonný zprasek právníka Kindla a socdemáka Dolínka plní jinou funkci. Jeho účelem je šikana specifické skupiny účastníků silničního provozu – proto není divu, že se proti ministrovu záměru ohradila cyklofašistická organizace Automat, specializující se v posledních letech na důmyslné lezení do prdele pirátům, drobné přikrádání z veřejných zakázek a lobbying. Prý by se to pak špatně vymáhalo. No a už jsme popsali, jak dobře se to vymáhá. Tak jezděte bezpečně, nebavte se s policajty, Neposkytujte důkazy proti sobě a svým blízkým a užijte si léto bez otravných udavačů na kolech. Zejména za špatnou pokládám taktiku, kdy se řidič nebo provozovatel vozidla pustí předčasně do nějakých dohadů o vzdálenosti mezi ním a cyklistou. Na to je čas kdykoliv později. Je na správním orgánu, aby s dostatečnou spolehlivostí určil, zda byla menší než stanovená. A předčasné diskuze na toto téma mohou vést například k tomu, že se provozovatel dozná k tomu, že vozidlo řídil nebo uvede nějaké skutečnosti, které to správnímu orgánu usnadní. Zase po nějakém čase si dáme Josefa Vohnouta. Tentokrát titulek zní Putinovi pohůnci za mřížemi. Sestry, bratři, asexuálové, androginové, bezpohlavní, transmuži, transženy, hermafrodité, intersexuálové, vícepohlavníci, fluidníci, nebinárové a pangendeři, jménem naší svobody a demokracie mohu oznámit, že hlavní pomahači a kremelští agenti byli zatčeni a umístěni do vazby. Opět jsme zvítězili, svoboda slova je silnější více než kdy dříve. Dosáhli jsme dalšího vítězství v řadě nekonečných lidových vítězství a doslova stanuli na dosah Prahu ráje. Kremrole ve vazbě Ha, to koukají kremrole, co? Spoléhali se na slabost našeho demokratického zřízení a na to, že naše zákony neznají trestný čin pro ruské propagandy, ale to neznají kreativitu práce našich státních zástupců. Precedenty tu máme. Jistě si vzpomínáte na případ nálepkových teroristů. Posedili si rok ve vazbě a už nálepky nelepí. Stali se z nich řádní občané, resocializačních cílů bylo dosaženo. Na tomhle příkladu vidíte, jak naše zřízení vždy zvítězí zaštítěno chrabrými rytíři s chladnou hlavou a horoucím srdcem. Samotné zdůvodnění umístění do vazby představuje naprostý vrchol právní vědy a nádherný příklad vyspělého citu justice pro demokracii. Tito škůdci by totiž mohli natáčet další videa, což je naprostá noční můra pro každého pravověrného demokrata. Každé další video těchto putinských agentů zasazuje úder svobodě, a tak soud pochopitelně neměl jinou možnost, než je nechat uvěznit, aby ochránil naši svobodu. Ani náznakem nepochybuji o tom, že zatýkání a umístování lidí do vazby za videa, co nejsou ve shodě s oficiálním přesvědčením, je naprosto správné a vede ke svobodnější společnosti. Zásadně nesouhlasím s vrcholnou dezinformací, že se tento režim v pronásledování opozičních názorů naprosto shoduje s normalizačním socialismem. To je naprostý nesmysl, co pak za nesvobodného režimu jste mohli změnit pohlaví nebo stávkovat za klima. Profesionální a pravdivá novinařina nastupuje na scénu. Informátoři jako opak dezinformátorů Helena Barkmanová a Tomáš Matoušek vykonali kus fantastické investigativní práce, když značnou část článku věnovali odhalení kádrového profilu těchto zaprodanců a samozvanců. Je to zcela jistě něco jiného, než když komunisté skandalizovali Havla za jeho alkoholismus, dolarové příjmy ze zahraničí a poněkud uvolněný sexuální život. Ani ve snu by mě nenapadlo spekulovat, že by novinářům někdo tyhle správně vyznívající informace připravil a poskytl. To se nikdy nestává. To by byla konspirační teorie. Je na slunce jasnější, že mladý invalidní důchodce v exekuci má takový nehezký morální profil a mluví z něj závist vůči úspěšným. Takže ať říká cokoliv, není nutné se tím ani trochu zabývat. Sice máme zaručenou svobodu slova, ale když ji zneužívají takoví lidé, tak to promiňte, to musí policie zakročit, aby ji ochránila. Zejména odstaveček, že zločincům věnoval pozornost celostátní útvar Národní centrála proti organizovanému zločinu je na zlatou medaili za vybroušenou novinařinu. Jak vtipně se ani nezeptali, proč protimafiánský útvar vyšetřuje nějakého dezinformátora páchajícího zločiny slovem místo organizovaného dovozu drog. Neže bych nějak naznačoval, že tento útvar bují jako rakovina a vykonává funkci politické policie, to by mě ani nenapadlo dát do nějaké souvislosti. Spíš bych řekl, že útvar roste jako krásný strom svobody, nebo je nám zcela nepochybně nejlepším přítelem. Je škoda, že to informátoři nedotáhli do konce například tak, že by přiskočili k odsouzeným, ehm, no vlastně obžalovaným, dramaticky by jim stehli botu z nohy a tam červené kopito. To by bylo odhalení. Děsuplné a odporné zločiny. Obdivuji se také tomu, jak obratně se novináři vyhnuli tomu napsat, co bylo vůbec obsahem jejich odporných příspěvků? Rozhodně se to nijak nepodobá situaci, když svého času Rudé právo informovalo o chartě 77, aniž se zmínilo, co se v ní lze dočíst. Za to v dezinformačním hnízdu parlamentních listech se tak nějak opatrně zmínili, co v nich bylo. Naprosto mě mrazí, když vidím, na jaké šikmé ploše se člověk může ocitnout. Jejich spředené pavučiny dezinformací jsou neuvěřitelně odporné, skoro se stydím to sem napsat, leč posuďte sami a děkujte policii, že nás před něčím tak příšerným dokáže ochránit. Ve svých příspěvcích kritizovali, že v České republice je moc ukrajinských uprchlíků, že nejsou peníze na české děti a chtěli organizovat protidemonstraci ke Dni Ukrajiny. Navíc na těch videích používali sprostá slova, což je naprosto nemorální a nehodno našeho mediálního prostoru, jak jistě dosvědčí rizí a kovaný demokrat Pavel Novotný z Řeporí. Málem jsem omdlel při čtení lží, kde ti spiklenci dokonce snad naznačovali, že Ukrajina provokovala Rusko. Naprosto nechutné a zcela bez pochyby nepravdivé, jinak by se o tom v našich svobodných novinách dávno psalo. Z popisu zločinů mě obchází zděšení a je mi naprosto zřejmé, že policie nemohla nejednat. Přece jiné řešení než vazba je v svobodné zemi nemyslitelné, protože věznit politické odpůrce to dělají jen totalitní režimy. U nás se nic takového neděje. Tito lidé musí být potestáni zalhaní, to dá rozum. To s politickým pronásledováním nemá vůbec nic společného, prý české děti, je to něco úplně jiného, než když se ctihodný bojovník s covidem Flager vyjádřil, že s dětmi by se měl zacházet jako s nebezpečným odpadem v CNN Prima News 30.10.2020. To v žádném případě nebyla dezinformace nebo nějaká nenávist, ale láskyplná péče psychicky naprosto zdravého člověka o ohrožené zranitelné skupiny takže podnět k jeho testnímu stíhání byl zcela v souladu s právem zamítnut, proto mě ani nenapadlo tohle porovnávat nebo ochraň Havel, poukazovat na to, že dopad vyjádření Flegerova je mnohem vyšší než nějakých videí. Proruská propaganda ohrožuje pilíře demokracie. Jejich advokát Chabě argumentoval, že točit videa se svými názory snad zakázané není, ale kdo by poslouchal takové odporné dezinformace a kdo by věřil chlapovi v rudé košili, že? Advokát zneužil jasného faktu, že nemůže být paragraf úplně na všechno, i když od toho kýženého cíle nejsme daleko. U nás ve svobodné společnosti víme, že důležité je demokratické právní vědomí, protože sám pojem viny je proruský oportunismus. Klíčovým zájmem je ochrana společnosti před takovými dezinformacemi, které by ji mohly naprosto rozvrátit. Ani trochu mě nenapadlo klásci otázky, od kdy je v České republice zrušeno schromažďovací právo a proč mají Ukrajinci přednostní právo na Václavské náměstí. A už vůbec mě na mysl nepřišlo tohle srovnávat s preventivním zatýkáním dizidentů komunisty v časech různých výročí. Kdyby někoho takové dotazy napadly, pak se sám zařadil. Naprosto nezbytně ho pak jako správní občané musíme nahlásit policii, protože takové otázky jen nahrávají ruské propagandě. Arci ďábel Putin útočí. Jak jinak ho chcete zastavit? Co pak chcete, aby Putin zvítězil? To už jste předem prohráli, neboť naše demokratická formace je neporazitelná, i když Evropou obchází strašidlo pro ruské propagandy. Ke svaté Štvanici na toto strašidlo se spojily všechny mocnosti sjednocené Evropy i čeští policajti. Jen se podívejte, jaké drtivé důsledky má situace, kdy se neomezuje proruská propaganda. Dokonce jí podlehli i jinak ideově pevní lidé v Amnesty International a pod jejím vlivem vydali ideologicky pomílené komuniké. Chtěl bych k tomu také dodat, že si ani malinko nevzpomínám, co to byly minské dohody, ale vím, že vino je bezpochyby Rusko. Jestli se ten příklad nezdá dost přesný, tak vězte, že ruský vliv v Itálii vedl k pádu vlády, což je naprostá a rizí pravda. Co pak chcete, aby fialová vláda padla i u nás? Absolutně ideově neochvějná pravověrná občanka Rtuťová v akci. Správně myslící a ideově dokonale vyladění občané v diskuzi za článkem požadují, aby tito stroskotanci byli deportováni do Ruska. Dezinformátoři na to odpovídají, že je to podobné jako v akci asanace. Jenže to je samozřejmě dezinformace, protože tehdy byli nuceni emigrovat bojovníci za svobodu, kdežto dneska nutíme emigrovat bojovníky za nesvobodu. To je přece jasné, že to není vůbec ani trochu podobné. Dále požadují, aby byli umístěni do psychiatrické léčebny a už nikdy nebyli propuštěni mezi lid což také není ani malinko podobné zneužívání psychiatrie za totalitního režimu. Protože tehdy za svobodu, dneska za nesvobodu. Navíc myšlenka, že svoboda slova je tu pro všechny, není hodna mysli pravověrného občana. Rozhodně popírám, že by diskuze pod článkem byla manipulována a zcela jistě se jedná o naprosto neskreslený hlas obecného lidu, který je zločiny těchto odrodilců naprosto rozhořčen. Ani by mě nenapadlo pochybovat o ideové jednotě našich občanů v této otázce, a rychlé zmizení ukrajinských vlajek z radnic před nastávajícími komunálními volbami ukazuje, že je tomu bez pochyby právě tak. Hlavní představitelkou ideové pevnosti je uvědoměla občanka Barborka Artuťová zcela navýši doby anglickým přepisem Mercury bez nějakého trapně zpátečnického přechylování, která doslova vrní blahem nad zatýkáním občanů za jejich názor. Tak mě Barborko, napadá, přece jenom šíříš ty jejich bludy na svém profilu, to tedy není úplně dobře, protože jim nahráváš. Neboť naprosto pravověrný občan ani trochu nepochybuje, že svoboda slova se upevní jen tak, že ji omezíme. Logika je projev sexismu. S tím nemohu než souhlasit. Kam by dospělo naše křehké zřízení, kdyby se kde kdo vyjadřoval o kdečem? Nezbytně musíme přenechat informování profesionálům, kteří píší pravdu za peníze, a rozhodně nemůžeme nechat mluvit lidi, co šíří lži zadarmo a jen si tím přivolávají pozornost bezpečnostních složek vlastně zachraňujeme před nimi samotnými, pomáháme a chráníme. Takže je na slunce jasné, že to děláme pro jejich dobro. I přesto, že to nechápou, tak jim budeme muset pomoci. Takový je náš lid, úrodu sklidí sám, sám se svými. Jděte mu z cesty, staví chrám braterské dohody. Sláva policii a svobodě! Chtěl bych také závěrem říci, že se jako občan rozhodně cítím bezpečněji a šťastněji v takové společnosti, kde není můj klid na práci narušován odpornými dezinformacemi. Nesmírně si cením vyčerpávající práce drahých elfů na naší svobodě, kteří zcela nesobecky obětují svůj volný čas, aby nás chránili před záplavou proruských spašků. Článek jsem napsal zcela spontánně. A ze srdce děkuji naší vládě za náš nový a šťastnější život. Ať žije a vzkvétá naše svoboda. A poslední příspěvek je z e-nadhled live. Stávající vývoj zpěje k otroctví. Poslední roky jsou pouze dalšími v řadě, ve kterých se nepatrné množství mocných a bohatých snaží ovládnout svět. Tyto snahy patří k lidstvu od nepaměti, nicméně až globalismus zdává myšlence na nadvládu hrůznou podobu. Je to proto, že nalézt místo, kam by dlouhé prsty této samozvané šlechty nedosáhly, je téměř nemožné. Poděkovat za to můžeme sami sobě, vždyť prvním stupněm k naší porobě je neochota vzepřít se mnohastupňové kontrole každého z nás. Moderní doba nabízí mnoho technologických vychytávek, které na první pohled ulehčují naše životy. V důsledku však využívají pohodlnosti lidstva a umožňují jeho sledování. Přestože mobilní telefony existují teprve tři desetiletí, zaznamenali obrovský pokrok a díky němu umožňují vládám a jejich tajným službám stoprocentní kontrolu nad konáním každého uživatele. Nekaždý z nás si uvědomuje jejich schopnosti, mnohé jsou záměrně nepřiznané. Díky mobilům se o nás ví, pokud je to třeba úplně vše. Moderní přístroje vás nejen přesně lokalizují, ale fungují jako odposlechy i ve chvíli, kdy jen leží na stole. Jejich kamery umí být zapnuty na dálku. V podstatě jsme přišli o veškeré soukromí a stačí se dostat do hledáčku kohokoliv. A jste v koncích. Policie, finanční zpráva, tajné služby, často i soukromé subjekty a agentury, operátoři, ti všichni vám vidí do života. Kolik z vás by bylo ochotno odložit mobilní telefon? Dalším krokem k našemu ovládnutí jsou platební karty a rušení hotovosti. Následovat má digitální měna. Která naprosto rozbije naše představy o vlastním bezpečném hospodaření. Stejné je to při používání počítačů, internetu, sociálních sítí. Z pohledu existence lidstva je posledních 30 let snad nejvíce devastujících. Kdo zažil ještě 70., 80. a 90. léta minulého století a porovná to s dneškem, říká si, kam to spějeme. Jestliže hnutí HIPí z 60. let bylo považováno za extrém, pak jak se dívat na dnešní gender, snahu legalizovat pedofilii či obchodování s dětmi a adrenochromem mezi bohatými. Jak máme vnímat vytváření pandemii, budování biochemických laboratoří, z nich jsou vypouštěny odolné viry. Spouštění ekonomických a energetických krizí, když jsme žili v ještě relativně normálním světě. Západ již tehdy připravoval to, co se tu děje nyní, jenže vše bylo dokonale skryto a co by vyšlo ven, bylo médií utajeno. A na pomyslný východ se nedostalo vůbec nic. Žili jsme de facto v nevědomosti a díky ní jsme po takzvané sametové revoluci, jejíž přípravy zabrali západu pár let, například i z důvodu výchovy budoucího vůdce, byli naprosto nevědomí a nepřipravení předloženi na talíř západním predátorům. Ti udělali to, co umí nejlépe vycucnuli vše dobré a odpad nechali na místě. Češi by se z toho i přesto dostali, bohužel politická garnitura, dlouhodobě školená v zahraničí, vede stát stále do větší propasti. To vše je záměr. Globalisté pokračují ve svém plánu, dle našeho názoru se jim částečně spírá Rusko, nicméně i tam byla covidová opatření podobná těm jinde, byť si vyvinuli vlastní vakcíny. Taková Čína, kterou lze považovat v současnosti za spojence Rusů, už postupně likviduje hotovost, k oživení bank sáhnula potom nejpodlejším nástroji, tedy vykrádá účty v nich. Fungují v nich tzv. sociální kredity, kontrola obyvatelstva pomocí inteligentní elektroniky dosahuje dokonalosti. Přidejme covidové lockdowny a máme tu obrázek světové budoucnosti. Zatímco Rusko se tváří mnohem svobodněji než Západ, jeho spojenec Čína je pravým opakem. Lze se v tom potom vyznat? Čínská metodika je tak velmi blízká té, kterou prosazuje Klaus Schwab a jeho Světové ekonomické fórum, jako by právě v Číně zkoušeli, jak lidé tento systém přijmou. I přes očekávání z těch nepokojů je právě východoazijská země ukázkou toho, jak může vypadat státní absolutistická moc. I přes technologický pokrok a moderní výstavbu či výrobu čehokoliv, mohou lidé cítit mnohem menší svobodu, než tomu bylo dříve. To i přesto, že se tam stále drží u moci stejná politická strana. Představa Švába o nevlastnění čehokoliv prostým lidem potlačuje přirozenost našeho druhu. Už od pravěku chtěli mít naši předci něco svého, a vytváření majetku a později bohatství je motorem lidstva. Každý má jiné potřeby. Někomu stačí méně, jiný baží po více věcech a záleží na tom, co je pro jejich získání ochoten udělat. Volnomyšlenkářství je nyní trestným činem. Necháváme se svazovat nesmyslnými zákony a nařízeními. Stačí připomenout řízení motorových vozidel, kdy jsme se nechali přišpendlit určitými pravidly, berou nám body, Většina lidí se na silnicích motá a bojí dopravní policie. To vše v honbě za slibovanou bezpečností, pro kterou mimo postihu nedělají úředníci nic, vys rozbité silnice. Nebo neustálé omílání klimatických změn, které prostě neexistují. Přesto nemáme topit uhlím, dřevem, jezdit autem, nebudeme se smět koupat. Opravdu jsme tak hloupí a důvěřiví, nesamostatní a neochotní být sami sebou a za sebe. Uvědomujete si vůbec, že se blíží doba vyvlastňování, vykádání účtu státem a bankéři, odebíjání možnosti mít auto, motorku, dům? Může to jít i mnohem dále? A velmi brzy pevní vlaštovky už tu dávno máme. Postupně ohýbáte hřbety, jdete do pokliku. Přikáží vám jezdit po městě 30, podáte se stejně, jako jste se začali poutat v autě i při manipulaci s volantem v garáži. Seberou vám hotovost a neřeknete ani slovo, protože karty jsou přeci tak pohodlné, dokud nevypnou terminály a nepročistí vaše konta. Zvýší vám už tak nesmyslné daně které jsou de facto krádeží toho, co jste dostali za svou práci. I tehdy mlčíte, klepete se před úředníky finanční zprávy, kteří připomínají gestapo. Naštěstí existují rebelové, kteří vás varují. Právě je, se systém snaží zašlapat, semlít, znevážit a nakonec zavřít. Nic jiného ani Rakušan nyní neslibuje. Postupně se necháváte zatlačit do kouta a stávají se z vás otroci. Je zvláštní, co jste ochotni vydržet. A my se ptáme, proč? Kam se ztratila vaše sebeúcta? A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se až do čtvrtka loučí, ovšem bůh a cenzor, Ivan Votava. sledanou.